A už víš, co bude říkat? Tak vám děkuju. Rozpívej nám něco. Nedáme šlipanenky pro nic, jo? Šlipanenky pro nic. No, dáváš to do plic vůbec. Hele, pojďte se vystřídat všichni. Nikolo. Ne do hlasu, jenom do pusy, ale do plic vdechnout. Jo, když se nadechnu. Nílo, nedělej, nedělej. Nadechni. Nadechni se. Ale až do plic. Musíš se nadechnout, Pořádně. jo? Ne, nefoukej. Nadechnout. Musíš udělat. Jako když se nadechneš, jo? Jako když ti Ne. to vlítne do pusinky. Do pusinky si to vem, také udělej. Musíš to. Takhle udělej. Udělej. Nadechnout. Jako když natáhneš vzduch. Jako když piješ brčkem. Jako když Jo? piješ brčkem. Jo? Tak to natáhni. Ne, jako když piješ brčkem. Takhle, Mílo, jako když piješ ze sklenička uděláš. Ne, když děláš bubliny. To nic není. Já nechci šišlat. To nešišlák, to budeš jenom mít trochu jiný hlas. Natáhni si, pořádně si dej. Plný plíce. Tak to, Milánku. Jaký to je? A to není ten hlas. Tak pojď, Nikolo. Ukaž mi to. A on má každý jiný. Jo. To slyším, že mám jiný hlas. Jo. No. A ty bude divně. Něco asi zaspíváme, ne? Tu naši. A už uděláme to pít. Kterou dáme? Českou hymnu dáme. Jo. Taková vážná věc. Domov můj, domov můj, udahuči po lučinách, Boryťu mi pod kalinách, tady skvěte jara květ. Témský, já už nejde. Ježišmarja. To bylo hezký. To je šmoula, víš? Ale Martine, dej ti brácha, tak mu A dej si tam půl balonu do těch plic. To je spíš lepší, ne? Ne, pořádně. Petra spadla, Petra. Opravdu máš ten hlas, to je takový jiný. Máš tady bratra. Ach jo. Tak jaká ženská? Jáši! Tak běž mluvit. Jsi šel okolo ke koni. Chce těch balonů, televizi? Já jsem